Ahoj, vítáme vás tady u 12. turnaje v joysticku Duel Commanderu. Komentovat budu já, Kuba Viny. A já, Vojta Kotek. Turnaj se odehrál 7. března 2020 a během první hry uvidíme Ura, který byl pilotovaný Jakubem Sikorou. A Michala Kalužního, který bude pilotovat Anafenzu. Tak, vidíme, že hráči se rozhodují, zda mulliganujou nebo ne. Myslím, že Anafenza vzala, si dala mulligan. Od Michala můžeme vidět velmi zajímavý metakol proti Urovi, protože Uro byl nejpopulárnější commander na turnaji. 9 lidí ze 78 se rozhodlo, že na turnaji budou hrát Ura. A bylo to i trochu velké překvapení, protože to byl první turnaj, kde byl Uro legální a nikdo nevěděl, jak moc Uro bude silný. No tak upřímně řečeno, zase tak velký překvapení to nebylo. Většina lidí tušila asi, že potká Ura někdy během turnaje. Je pravda, že po nedávných printech docela dobrých karet, jako je Oko, Grow Spiral. No to teda. Třeba zajímavý mi přijde ten counterspell za 3 many, jak zcounteruje všechny ability a spely, pokud nedoplatíš 4. Jo. To je super. To je taky parádní. No. Spousta nových dobrých karet. Potom ten Tail, který counteruje legendární spell, triggerovanou abilitu nebo aktivovanou abilitu, to je taky parádní. Chci říct nechutný jako goblinní hráč, ale nemůžu zapřít, že to má svou sílu. No. Další docela zajímavý bylo, že s Urem zároveň byla i legální Klotis, což vyšlo stejně jako Uro v novém Terosu, která zároveň proti Urově je dobrá, protože exiluje jednu kartu z rubu každý kolo a Uro vlastně primárně je hraný z rubu a ve chvíli, kdy mu každý kolo vyexiluješ Ura, tak... Ale zároveň neměla takový impact na hru. Protože Uro se jí dokáže zbavit, buď to bouncnout, nebo spíš skantrovat. A najednou jakoby 4-5, která není živá a jenom exiluje a dává vlastně 2 damage za kolo oproti 6-6, která ti líže karty, dává životy, tak... A ještě rampy jak svině. No, to teda... Tak tam je ten... Uro rozhodně má větší impact na hru. Jo. Vidíme, že Kuba Sikora, protože byl výš ve standinzích, tak začíná, nechává se 7 karet, jestli vidím dobře, a kontruje mu Michal z Inquisition of Kozilek. A vidíme Stifl, to bude hezký, jestli dolízne ještě další landy. Stifl proti fečce, klasika, to by mohl projít. Ještě, že no, se... nejenom proti fečce, ale i na skantrování té úrový ability. Aby mu hezky zůstal úrové hře, to jako 6-6 a najednou Anafenza vlastně není relevantní. Tolik. Nicméně je docela dobře, že Michal zahrál Inquisici teďka, protože jestli jsem viděl dobře, má fečku na ruce. To bylo by dost mrzutý, kdyby si do ní tak lacině naběh do toho Stiflu. Myslím si, že Anafenza je trošku ve výhodě. Obecně, nebo v tom matchupu je Anafenza trošku ve výhodě díky tomu, že exiluje Ura z hrobu. Na druhou stranu Michal má za sebou jeden mulligan, jestli se nemýlím, a ještě k tomu je na draw. To znamená, že Anafenza nejspíš nestihne přijít před tím, než přijde Uro, odemele 6 karet přes oltář a bude se moc kástit z hrobu. No. Otázkou je, jestli Uro dolíznul ten land. A jestli jo, jestli ho nezahodí přes hymnu. No, to teda.
Netrefil land. Nicméně poslední země, kterou má, myslím, Uro na ruce, je Temple of the False God, který momentálně nedává žádnou manu. A vidíme teď, že opravdu tam zůstává jenom Temple. Jo, ale... Ale oba jsme troubové, protože tam je... Je tam Woodwork. Jasně. No ten bych úplně zapomněl. Což hází Michalovi trošku vidle do plánu. Uvidíme, jak se hra bude vyvíjet dál. Anafenza, dvě karty na stole, dvě karty v hrobě proti čtyřem kartám na stole a deseti kartám v hrobě. Nemyslím si, že to má úplně pod kontrolou. Na druhou stranu, teď v tuhle chvíli, nemůže ani příští kolo, i kdyby dolíznul ten len, tak nemůže kástit úraz hrobu, protože má Swamp místo Temple of the False God. To je pravda. A tudíž může, pokud to bude trvat dál a nedolízne ještě pár kol land, tak může být proti Anafenze v pěkném maléru. Vidíme Tidehollow Scalera u Michala na ruce, který asi i přijde do hry. Teďka s novou Commander edicí vyšly free spely, který můžeš hrát zadarmo, pokud vlastníš Commandera. Jo, Myslíš si, že třeba Uro bude hrát ten modrej? No, ten modrej rozhodně. To je jakože ten modrej půjde do všeho, co má modrýho Commandera a zároveň má modrou. Dobře, modrýho komandra a zároveň má modrou nedává smysl, nevadí. Prostě cokoliv, co má modrýho komandra, to bude hrát. Jo. Protože ochránit si komandra jen tak je jako hodně silný. Mm-hmm. Nevím, jak moc silný třeba je ten zelený, jo. Kdy to preventuje damage, myslím. A myslím, že jenom na soupeře, jenom na tvoje bytosti, takže soupeř, když se rozeběhne, tak... Super, když se rozeběhne a ty zahraješ ten free zelený commander spell, tak ty to poblokuješ a tobě všechno přežije a soupeřovi myslím, že nic. Můžeme podívat. Nicméně tady proběhla výměna Tidehollow Scalera. Tainted Pipe s kantovaný Force of Will. Co myslíš, že by si hledal? Land. To jo. Nejspíš nezahrál, jo, nezahrál land, tudíž potřebuje ještě jednu barvu. Jo. A tady vidíme, že ho dolíz teďkon. Což je asi ideální. Detrajčaman by mohl vyškrábnout toho Ura. Ale bude to trvat jedno kolo. Si dává za dva. Přijde Anafenza? Přijde Anafenza. Anafenza momentálně nic nedělá, ale určitě je to dobrý setup pro příští kola. Minimálně je to hezký tělo. Který ho zabije během tří kol? Jo. Přichází Detrajčaman, se kterým si Kuba musí poradit. Jinak přijde o dost důležitou bytost v hrubě. Tak stačí, aby v tuhle chvíli top decknul správný land. A... Což by se mohlo i teďka s tou klikou stát. By mohl zacílovat sebe. Cíloval by si sebe v tuhle chvíli? Ve chvíli, kdy oponent má čtyři karty na ruce?
Jako na jednu stranu, ve chvíli, kdy můj jediný aut je Uro a potřebuji si líznout zemi. Jako možná ne, jako... Tak v tuhle tu chvíli blokuje, no. Neblokuje. Ale asi to vypadá, že zacíloval Anafenzu, protože by jinak nehrál Abrupt Decay do reakce. O něj nechce přijít. To dává smysl. Kliku pravděpodobně sekne do oltáře. Jo. To je taky docela dobrá země. Blast Zone, myslím se jmenuje. Přijde s jedním žetonem a pak za 2x, jako xx a seknutí. Tapnutí. Tapnutí si na sebe může dát x žetonů. A potom za 3 many a seknutí zničí všechno s tím, kolik má žetonů na sobě. No. Což je velká posila do právě lens decku, jako byla Anafenza nebo teďka Uro. Protože se najednou ten deck umí zbavit věcí, které předtím neuměl. Třeba právě tyhle ty balíčky měly velký problém zbavovat se třeba Planeswalkerů nebo Enchantmentů. A tady ta země to řeší všechno. Vlastně, co potřebuješ, to zničíš. Hlavně je docela jako jednoduše tutorovatelná, protože už tak vlastně Lens deck bude mít spoustu tutorů na země. A tudíž najednou Pitting Needle, která je jako třeba jediná překážka, aby si člověk udělal Marit Lage, tak najednou tutor na zemi znamená, že Pitting Needle neexistuje. Co si myslíš teďka o nový kartě z Terosu, která hledá non-basic země? Jmenuje se Nylea's Intervention. Za x a dvě zelený najdi x libovolných landů a dej si je do ruky. A nebo dej x, dvakrát x damage do letajících bytostí. Teďka vlastně zabanovali Scapeshift a spousta lidí si myslí, že tohle je logická náhrada za to. Tak hledá to do ruky, což znamená, že je to o dost pomalejší. Zároveň ale... Nesekáš, takže je to zároveň nesekáš, výhoda. Je to karetní výhoda. A... Čas Azusou na stole, to můžeš rovnou položit. Jako dává to smysl, no. Ne, že ne? A myslím si, že ten druhý moc taky není úplně od věci. Třeba nějaký Zur, Kes. Určitě. Za 6 man zabít nějakou důležitou bytost. Vidíme na ruce Treachery a Ugina. Celkově mně přijde, že se to zvyšuje, ten power level, o něco. Jo. To je asi nevyhnutelný. To se asi... Přijde mi, že... A... Poslední dva damage a... A Detroit Shaman. Detroit Shaman vysává poslední dva životy a je to 1-0 pro Anafenzu. Zdá se, že Anafenza fakt funguje proti Urovi. Je teda o dost jednodušší, když u roviny přijdou landy, ale... Je to tak. Zrovna v téhle hře mi teda přišlo, že Anafenza neudělala to, kvůli čemu byla přidaná do balíku, ale za 3 many 4-4, která ještě dává cukry na další bytosti, je dost velký tlak na soupeře, aby si nemohl dovolit dělat cokoliv, jakkoliv dlouho. Tak, Pondra nezamíchal, což je docela... důležitý důvod, takže se mu líbí, co měl na vršku.
To nesnáším. Když soupeř zamíchá pondry, je to ten nejlepší pocit. Přesně. Ale když ho nezamíchá. Víš co, u Brainstormu je to aspoň tak. A tam je to zase naopak. Když zamíchá Brainstorm, tak je to ten nejhorší pocit, protože prostě se zbavil těch karet, který přesně nechtěl. Ale to se nestává úplně tak často v Duel Commanderu, protože těch feček není třeba tolik jako na Legacy nebo v jiných formátech. Ale jako budíš, tak si z Brainstormu zamíchal karty a třeba ho to stálo nějaký kolo, protože musíš hrát, abys vytěžil ten Brainstorm na maximum, tak musíš hrát vlastně Brainstorm v ten samý moment, jako máš fetch. To je pravda. Takže to není jako turn one play. No. Jo, přesně, nemůžeš hrát vlastně v end stepu Brainstorm. Tak teoreticky, když zahraješ v druhém kole, no v prvním kole Brainstorm a v druhém fetch, než tak pořád si odmíchal jednu kartu. To je pravda. Takže to je jako pořád jo. OK. Ale u toho Brainstormu, jako u toho pondru, víš, že ten soupeř má na výběr. Jako on si mohl zamíchat, ale nezamíchat. U toho Brainstormu víš, že nemůže, takže vlastně ti to nedává tu informaci toho, jestli je to dobrý nebo ne. Přesně tak. Tak, tady vidíme, že Anafenza přijde v druhém kole nejspíš. To znamená, že Uro tentokrát nestíhá přijít před Anafenzou. A no to ani v případě, kdyby začínal. Přesně tak. Což začínal. Což prohrál. Jo, to je vlastně pravda. Cenzor na Anafenzu, ne? to je bolestivý. Anafenza jde zpátky do komandzóny. Přichází Uro za 3, nemusí se ničeho bát. Čiže Anafenza už není ve hře a 3 životy do bodu. To se nikdy nestratí. A vidíme, že má Tamiya ještě. Opět Temple of the False God, ale Brazen Borrower, myslím si, že na ruce nemá pátou zemi, nejsem si úplně jistý. Já myslím, že tam je. Jo, myslím je si, tam že je. Tam je Tolaria Vest. Jo, je tam Tolaria Vest. Kterou možná přemýšlí, že by jí transmutoval. Pro co by šel? Pro jednu zemi? Tak přece jenom je to Uro. Měl by mít pro Blázon teoreticky, Kaverna. Pro Blázon úplně jako nevidím důvod. Možná Mazeovif, ale ten zase nedává barvu. Když tak, decklisty budou potom Voison k nahlédnutí na stránce mtgtop8.com. Možná Wasteland. Ve chvíli, jo, kdy Wasteland na teďkon dáme jediný forest, co oponent má. Arbor už nedává elfu, manu. Přesně tak. Neví teda o další fečce na ruce, nicméně určitě by to bylo agresivní tutorování pro Wasteland a nezřídka, kdy se to vyplatí. Já bych si nechal jako otevřenou tu možnost, že ve chvíli, kdy teď oponent nezahraje land, jo, což zahrál, tak ve chvíli, kdyby nezahrál land, tak vím, jo, že má cenu Wastelandovat. Jo, určitě. A ve chvíli, kdy soupeř myslí land drop, tak už vím, že nemá přesně další země. Ale hrát třeba hymnu, jako doufat, že zahodí všechny země, nebo Wasteland, že to byla poslední země, kterou ten člověk měl. To je takový desperate play. Právě, to je takový, že v některých případech se to vyplatí. Ale člověk vždycky doufá v tu málo pravděpodobnou možnost. Nebo v tu jedinou možnost, která ho zachrání. To občas taky, no. 1, 2, 3, 4, Elspeta přichází do hry. Dělá 1-1. Elspeta v tuhle situaci je docela dobrá, protože Anafenza je opět ve výhodě na stole, což je to, co usiluje. A je to docela rychlej klok. A zároveň Uro nemá moc možností, jak se zbavit Planeswalkerů. Jedině vrátit na zpátky Boomerangem nebo Cyclonicriftem. Blink of an eye. A nebo Vendilium klikou na konci kola. Potom útočí do Planeswalker. To je pravda. Brazen Borrower taky. Docela dobrá nová karta. Z Throne of Eldraine. Ten v Throne vyšly neuvěřitelné věci. No. A přitom to byla taková sada, o které si všichni na začátku mysleli. Nebo ne, nechci mluvit za všechny. Jo. Ale během spoiler season ty karty vypadaly tak jako středně. Jo. Vlastně Bonecrusher Giant. OK. Wasteland. Přes Sylvan Scrying, ale přece jen.
Vrací na ruku přes Brazen Borora, jasně. Já nevím, mně nepřišlo jako střední, ale mně přišlo, že třeba ten trailer, který byl na na Eldraine, tak prostě byl tak vtipnej s tím perníčkem a tak dále, že jako to lidi nebrali tak vážně. Jo. A říkali si, že to bude další fanisada a tak. Jídlo. Jo, jídlo a tak. Přesně. A potom Questing Beast. Že to vlastně Roznára. Ten power level byl jako upozaděný tím lorem, tím. Přesně tak. Tím flavorem té sady. To je, na tom asi něco bude. Máme tady další forest od Anafenzi, Wasteland netrefil úplně do černýho. No. Nicméně Thought Seize na Greater Good není úplně... Ale tam jeho může vrátit. A tam jeho vrátí, no. Ale aspoň to bude stát nějaký další money. Těžko říct. A mi ho říká, že nemůžeš obětovat permanent. Ale jenom soupeř, ne? Jo, soupeři... A nemůžeš diskardovat. Ještě. Jo. No ale právě v tom Throne of Eldraine ty karty byly vlastně jako třeba ty adventure karty byly manově náročnější za nějaký dodatečný efekt. Což když si to sečteš, tak hrát za 5 man 3 1 a bouncní non-land permanent to není nic moc, ale tím, že si to můžeš rozložit do dvou karet, je takovej bonus pro tu kartu. Plus ještě to je hezký pokřivce, plus je to za dvě many, za tři many, stejně jako Bone Crusher, přesně. Tak a vidíme teda, že přes hymnu zahodil i ten Greater Good nakonec. A na Fenza Urovi zahodila tři důležité karty. A Brazen Borrower teďko jenom čeká na to, až bude muset moc přijít na konci kola. Uro pořád blokovat. Nemůže vyskočit z hrobu opět kvůli Temple of the False God. No, otázka je, jestli vůbec má cenu hrát Temple of the False God. Právě. Ve chvíli, kdy nějaká karta mi zkazí plán třeba 2-3 hry za ten den, tak už stojí za zvážení, jestli jí stojí za to hrát. On ten úroveň je docela manově náročný, zase na druhou stranu on je barevně položí... náročný. No tak, barevně náročný. Ale zase na druhou stranu ti další zemi položí, takže hrál třeba... On ten úroveň hraje 44 zemí, což je třeba o 4 země, než bys normálně s takovouhle manakřivkou musel hrát. Ale hraješ víc zemí kvůli tomu, že ten úroveň ti umí položit do hry a vždycky ji chceš mít na ruce, když hraješ úroveň. Otázkou taky je, jestli by v tuhle chvíli Uro byl dostatečný, protože Anafenza má 5 karet na ruce, z toho jedno je tutor, jedno je removal, nebo minimálně jedno je removal. Má tam Go for the Throat, má tam Planeswalkera jako hrozbu. Night of the Autumn, jestli vidím dobře? Jo, myslím si, že jo. To by ten Greater Good byl i docela dobrý, protože by opozdil Ura o jedno kolo. Přesně tak. Plus v podstatě v tuhle tu chvíli, ve chvíli, kdyby zahrál Ura, tak potom už si ho po druhý nezahraje z hrobu. Naživě to je to 21-11, ale vypadá to docela dobře pro Anafenzu momentálně. Přesně, kdybych si teď mohl vybrat, abych hrál jako jeden z nich, tak rozhodně si vybírám jako Anafenza. Protože... Jsou lidi, kteří by si vybrali Ura za i s jedním životem, bez karet na ruce, vždycky by si vybrali Ura. Jsou ty modrý fanatici. Přesně. Rozpěch opět přichází na stůl. Je fakt, že Brazen Borrower 4 útokama zabíjí teďkon Anafenzu. To je pravda. Plus Maze of It chrání Ura. Proti čemu? Proti od Elspeth na Folkname Soldierům. Jo. Jasně.
Spelsner. Musí poradit s Brisen Borouhem. U Romána ruce Spelsner a to druhý jsem neviděl. Tuhle situaci bych asi se snažil zbavit Brisen Borouhera, abych měl čistý tlak a vytěžit co nejvíc values Elspeth. Ale go for the truth asi neprojde. Přes ten Spelsner ne, no. Ale to Anna Fenze neví. Nic konkrétního, pro co by Anna Fenze mohla jít tutorem? Možná Winterorb? Jako teďka je zrovna Wataplay, ale proti Urovi to není úplně špatná karta. Zvlášť, když máme Izovith. Přesně. Ale na to je možná ještě čas. Myslíš si, že jsou dobrý teďka ty cyklicí landy, trojbarevný? Myslíš, že třeba do Anna Fenze by se vešel? Deky hrajou Path of Ancestry, který dává Scry. Přijde mi, že pomalejší balíky, kontrolní balíky, to budou chtít hrát, protože proto můžou fetchnout v prvním kole. Vlastně je to nespomalý, protože stejně v prvním kole třeba ještě neměli jako... Supluje to vlastně one drop. Přesně tak, supluje to one drop. A zároveň to krásně spravuje manu. Agresivnější balíky můžou z mýho pohledu hrát jenom velice jako omezený množství taplejch landů, kdy Path of Ancestry dává ne karetní výhodu, ale dává jako filtrovací výhodu. Mm-hmm. A to někdy i dost velkou, jo. Kdy v podstatě nelízneš třeba až tři karty. Třeba u goblinů je to každý kolo z kraje. Přesně tak, přesně tak. Plus vlastně ještě dáváš na spodek, potom no, tak to je vydáváš grenzem a tak. Ale může to být jako natolik silná výhoda, to, že vlastně vyfiltruješ tři karty, který vlastně jo. Nechceš, protože to byly landy a ne jako skuteční karty. Jo. Zatímco ten Cycling 3 je prostě to je pomalej. Velká nouzovka. Je to nouzovka, no. Je hodně, hodně velká. Tady vidíme, že proběhla výměna Go for the Truth za Spelsner a následuje Tainted Pact. Který hledá odpověď na Ura. Který hledá odpověď na Ura. Tady máme odpověď na Ura. Elspeth nerozdejchala druhý útok od Brisen Borouhera. Odpověď na Ura si brá. A taky to znamená, drahá, ale... To je pravda. To znamená, že nebude moc zahrát zároveň Anna Fenze a zároveň Vindicate. Anna Fenze je už za pět? Už jednou za pět. Mrtvá, přesně jo. Tak. Jo, jasně, takže... To znamená, že kdyby... Šel třeba pro swordy. Přesně tak. A líznul si zemi, kterou si líznul až teďka. Tak by mohl zahrát oboje. Umrody do zóny. A vidíme Ugina u Ura. Ugin u Ura. 2, 4, 6. Velký Ugin. Uru zůstává v hrobě. Ještě dvě země a... Po případě Urborg z druhé strany. Nebo Urborg by to mohl spravit. Ten by to hodně spravil. Přesně tak. Mám takový neblahý tušení, že přebytek životů na Urově straně prodlouží hru dost na to, aby se Ugin dostal do hry.
S dvoma kantrama. Nepřidává životy. To je... No, asi to tak odvážný není. Je fakt, že Anafenza potřebuje nějaký jako tlak, aby aspoň něco dělala. Tohle jsou 4 kola od Prison Borrowera a 18 kol od Anafenzy. Protože Mejza bude mejzovat 4 trojku, takže tam zbývají 2 jedna jedničky. Teoreticky 9 kol, když bude útočit i Tamporem. To je pravda. To je pravda. Příští kolo si bude moct zahrát Anafenzu. Velký mocný Uro nakonec vyhraje díky 3-1 Flying. Zdá se, že má i ten land na ruce. Ne. To je Snap? To je Snap a Deiza? Snap a Deiza, jo. Snap je docela dobrý z Temple of the False God. No, teoreticky může snapnout svého vlastního Brazen Borrowera. Vrátit něco. Dobře, to nedává smysl. No, dává do reakce na zabití Brazen Borrowera. Jo. Mně se líbí asi kombo s tím Temple of the False God, že si tím vygeneruješ jednu manu v plusu. A když si vyzneš poslední jednu zemi, už vlastně nepotřebuješ 2 země, ale jenom jednu. A pak můžeš vystormovat Ugina. A exilnout. A exilnout, všechno se ti vadí. Nebo střelit za 3 v tuhle tu chvíli už. A vlastně můžeš i snapnout vlastně Brazen Borrowera, takže tíhle ten Ugin ani potom nespláchne, kdyby náhodou. Přesně tak. Snap, untap temple, Ugin. Přesně tak. Jo, jo. Je to tady. Jedna mana v plusu. Vrátí si temp. Nice. Hodně pěkně. Počkej, ne. Ale to, že zahrál Deizu, znamenalo, že by se musel... Zase o manu míň, protože to musel manu musel doplatit. 3, 4, 5, 6, 7... Jo, jasně, ale dostal tím ty 2 karty do hrobu, takže měl pak 5 karet na Ura. Jo. Zkušeně, ne? Nehrajou to poprvý kluci. Je vidět, že skutečně do topky se dostávají dobrý hráči. A ostatní to komentujou tady. A my smrtelníci. Já jsem třeba proti Urovi zkoušel hrát s Timaretem. Ale není to teda žádný oheň. Člověk musí mít opravdu jako efektivní exilování hrobů. Třeba teďka vyšla karta Generals Enforcer. Za 4 many exiluj by to z hrobu a udělej si 1/1. Což vypadá jako docela dobrá abilita, protože je to průtokový a je to vlastně relativně zadarmo. No, ale, za 4 many. Ale ve chvíli, kdy to chceš použít, aktivovat, tak vlastně v tom kole nemůžeš nic dělat a... Je to, že za 4 many udělej si 1/1 za celý kolo. A ještě k tomu... V podstatě je to taková 4-manová 1/1, která když přijde do hry, tak exiluje potvoru. Může být. A to by člověk úplně jako nehrál. Jako je to přilepený na jiný kartě, ale... Ta karta sama o sobě není špatná, že za 2 many 2 trojka ještě dává nezničitelnost to legendární pohádku, což je v pohodě. Ale jako že třeba podobnej, že když chceš hrát Gravehate, tak tohle bych nepočítal jako Gravehate, protože to je prostě nehratelný Gravehate. Oproti UZ třeba? Jo, přesně tak. UZ to je za 1 manu. 1 manu si necháš otevřenou téměř kdykoliv.
ale Griffith za 2 many už je podle mě moc. A ono upřímně i ta Oza už jako poslední dobou mi přijde, že se hraje míň a míň. No tak upřímně řečeno, jak Anafenza, tak Uro ji hrajou teď. No teďka už se zase asi bude hrát, protože je pravda, že se začal hrát Underworld Bridge s Letkem, no. Uro, Hogak, takže teďka si se zase bude hrát víc, to je pravda. Byl Transmute na Fight. Uro se pravděpodobně popere s Anafenzou. Z čehož Anafenza nevyjde úplně dobře. Pokud nemá nějaký trik v rukávu. Uro trigger. Anafenza dokonce bude muset i podskakovat, aby neumřela. Což už je hodně blbý. Tak sežere zombíka, podskočí soldierem. Mind twist na ruce a +2/+2. Je to tam. Já se nepopere. Dá si tu. Dá špatný decklist. Zároveň Uro to breknul land. Což znamená, že příští kolo přijde. Gin, 2, 3. Ne, až po příští. Ale to už asi nebude ani potřeba. To nebude. Tady bude muset double bloknout Ura. Tačí podskočit. Podskočit. Jo, Ura vás, no. Mohl by ho i zabít. Kdyby ho double bloknul, tak by Uro zemřel. To by zemřel už jenom z Ana... Ne, tam je vlastně plus jedna plus na counter. Jo. Co to má na sobě? 7-7. Jo, to je ten... Za ten no, jasně. Kdyby ho double bloknul, tak by Uro šel do exilu, ale pořád bys musel poradit s Field of the Dead, což není nic moc teda. A Anafenzu už by si pravděpodobně nezahrál. A no, hlavně pořád musí řešit Brazen Borrower. To je pravda. Palace Jailer na ruce je takový zajímavý, protože sice dostane Monarcha, ale Brazen Borrower hnedka se bere zpátky. No, tak exil než Brazen Borrower. Podskočíš Ura jedno kolo. To by možná šlo. Ne, nebojí se Brazen Borrowera. A teďka, když si Monarcha vezme zpátky, tak Uro přijde z command zóny do hry. Přesně tak. Ale... Pak budeme se bodit do hru. Počkej, nebyl zahraný za escape. Což úplně nevadí. Což zase tak nevadí. Palace Jailer bude pravděpodobně podskakovat zombíka. Zombíka, takže... Stejně, ne, teďko nemrtvej, přijde druhý zombík, ne? Jo, to je pravda. Ne, jenom 6 landů. Čka. Třeba je 7 nebo 6? Ne, 6? Ne, jenom. 6 other. Jo. Field of the Dead. A. Sedm s různým jménem. Jo, ale včetně toho fieldu. Přesně tak. Jo. Throne 1, Zlatá husa, speaking of Throne of Eldraine. Mně se třeba strašně líbí ta husa, ale já jsem trošku jako midrangeový hráč. Teda hraje permanentně jenom komba, tak. Ale strašně se mi líbí, že to dává ty životy, že ta husa ti, že to je mana sink. Je to mana sink, dává ti životy, máš artefakt, který můžeš využít ještě do dalších věcí, jo. Když hraješ artefaktový balíče. Edle ti to rampí, v late gameu ti to dává životy, životy jsou super proti, jako, já jsem se vlastně nedávno dělal takový quiz magicovej a tam bylo uvedený, že life gain je
kontrolní abilita. To asi ano. Že ve chvíli, kdy designují kartu a chtějí ji nadizajnovat tak, aby byla dobrá pro kontrol, tak jí dají třeba lifelink. Nebo nějaký... Jo, to dává smysl. No a husa je zvlášť dobrá tady v tom balíčku, protože ve chvíli, kdyby nehrála Anafenza proti Urovi, tak může svapnout do Dorana a najednou je husa 2-2 za jednu manu. S flyingem. Neskutečný. To je... To teda. A ještě to triggeruje Mayhem Devila. Když obětuješ food, tak vytriggeruješ Mayhem Devila, střelíš za jedna. Dobře, pochopil jsem. To všechno za jednu manu. A pokud zavoláte do 5 minut, dostanete i zlaté vejce zdarma. Přesně tak. Nebo trochu jiného jídla. No a už se z ní stala 1-3. Je to tak? Je to beater. Teďka Uro pod velkým tlakem. Bude uklovaný nakonec. Bude uklovaný zlatou husou. No, jenže třeba upřímně si myslím, že úplně obyčejný elf je prostě lepší než husa. Protože dokáže generovat tu manu každý kolo? Protože, přesně tak, je prostě lepší v tom jednom daném odvětví. Že husa umí strašně moc věcí, ale každou trošku, jenom trošku, jako trošku... Trošku jedno kolo dává manu. Přesně, dává životy, ale za hodně man. Je to 0-2, OK, ale lítá, ale neumí útočit. A vlastně takovýhle jakoby modální karty, nebo karty, které toho umí hodně, ale ne dobře, se hodí do nějakých třeba podle mě, do nějakých midrange decků, kde potřebuješ toho umět hodně. V midrange decku se ti hodí live game, aby se zdožil do té mid game. Ve chvíli, kdy seš proti agru. A hraješ kvalitní karty, což přesně husa podle mě. Nebo do nějakého ramp decku. A Uza proti Urovi. Anafenza odešla ze stolu, ale vystřídala jí Oza. Kdyby hrál Anafenzu, tak myslím si, že Oza je jedna z karet, kterou bych chtěl mít na úvodní ruce. Proti Urovi nebo obecně? Jo, proti Urovi, no. Nevím, mně přijde Oza jako vlastně dobrá obecně, protože prostě přidává životy. Mm-hmm. Zbavuje se jakýchkoliv shenanigans, který oponent může mít s balíkem, ať už je to Eternal Witnesska, nebo Uro, nebo čistá reanimace. Nebo jenom value. Jenom prostě velký hovado. A zároveň roste a roste a ve chvíli, kdy prostě se toho člověk nezbaví dostatečně brzo, tak najednou na něj jede 7-7 úza, která už jako lightning bolt přežije. A třeba teďka porovnání scavenging úza versus Tarmogoyf. No. V Duel Commandu. Úza. Protože exilné ty karty tomu Tarmogoyfovi. Easy. No to vyřešil. Přesně. Tarmogoyf je vlastně, mi přijde taková nehratelná karta skoro dneska. Je to hrozný, no, hrozný. Ne. Jako, není špatná, ale když jsi naposledy v Dual Commandu viděl? A když jsi viděl naposledy Scavenging Oz? Je fakt, že Uro tady ten jí nehraje. Teď nemyslím Scavenging Oz, teď myslím Tarmogoyfa, nehraje Tarmogoyfa. Ale Anafenza ano. Anafenza, to je pravda. A myslím, že Saskia taky hraje. To je pravda. Takže... Takový beatdown zoodeky, asi to asi zahrou. Uro přišel na vstup, položil zemi a do reakce na seknutí se popral se Scavenging Oozou. Takže Scavenging Ooza ani nemohla vyexilovat toho Ura, který teďka je v době. To jsou tričky. Jsou tričky, neskutečně. A vidím na ruce Winter Orb, která by mohla zvrátit situaci ve prospěch Anafenzy. Sice další... A v tuhle tu přesně chvíli je ta chvíle, kdy kachna, ta husa, je mnohem horší než normální elf. Přesně. Už jenom kvůli Winter Orbě. Přesně. Taková maličkost, tak Winter Orba. A to se mi právě na tom, jakoby... Jednu stranu i líbí a nelíbí, že vlastně ta husa má strašně moc abilit, ale je horší než prostě zatapnutí Dejmanu. Elf. Jo, vlastně ten elf má jenom jednu abilitu. Zdává jakoukoliv barvu. Jo, to jo, to jo. Ale
deck, který hraje elfy, bude spíš dát elfy než husu. Když by musel katovat sloty, tak by asi začal husu. A je tady Winter Orba, což je velký špatný pro Ura. Zase tak špatný to není, protože má Daisu a myslím, že jsem tam viděl... Meizu, Daisu... Viděl vracení na ruku, ne? Cyklonik? Mystical Dispute? Je to Cyklonik to poslední? Protože pokud je to Cyklonik, tak by to bylo možná... To je zajímavý. Tak to může být i dobrý pro Ura. To je pravda. Vrátí Winter. Nicméně Uru je teďka momentálně úplně zatopovaný, takže bude pár kol trvat, než se k tomu cykloniku dostane. Nevím, myslím, že nemá vrací? Land na ruce. Jediný land vrací. Je Maze of It, který nedává manu. Bude to land? Nebude to land? Není to land. Maze na straně Anafenzy je dobrá, nicméně Anafenzy má dvě trojmanové karty na ruce. Speaking of Tarmogoyf, 1-3 husa. Tak v tuhle chvíli Tarmogoyf je jenom 3-4 za dvě many, pokud vidím správně. Což je momentálně asi docela dobrý. To rozhodně. V kombinaci s Vindikací na ruce, která se umí zbavit té Maze. No to je otázka, jestli se umí zbavit Maze, protože víme o Daisy. O Daisy. To je pravda. Otázkou je jako, jestli chceš odtapávat pořád jenom Maze až do konce hry. To je špatný. Asi otapne jednu zemi, druhou by si mohl líznout, takže by byl i proti Daisy vykrytej, teoreticky. Nicméně samozřejmě Daisy proti Winterobě je dobrá, protože ti vrátí zemi, kterou si budeš moc položit. Máš extra land drop. A ještě k tomu tapneš jednu zemi soupeři, takže... Což dvě many ve výhodě. Přichází elf na scénu. Bude elf nebo Vindicate? Co, zaslouží si Vindicate Daisu? Co myslíš? Jo, rozhodně. Zas na druhou stranu si nemůže bouncnout Taplej Island. Má všechny islandy otaplý. Z mýho pohledu si měl otapnout jiný land. Asi. A ta komandauran. Nervózní míchání na straně Ura. Myslím si, že si právě... Uvědomil svůj misplay? Uvědomil, že si měl otapnout Command Tower. Zvažuje nejlepší play. Winterorb je podle mě jeden z nejsilnějších artefaktů, který momentálně na formátu jsou. Takže z těch, co se můžou hrát. Z těch, co se můžou hrát. Podle mě spolu s Jitou jsou to asi dva nejsilnější artefakty. Co letko? Letko mě přijde jako... To je pravda, to je taky dobrý point. Že v balících, ve kterých by se... dalo a mělo hrát, tak je jako šílený naprosto. Zvlášť teď, pokud začínají kompanioni, tak to je další karta, která je jako vlastně mimo ruku, tudíž nemusíš zahazovat do letka. Tudíž vlastně najednou nestrácíš všechno, co máš v ruce, ale zůstávají ti jak v Commander Zóně generál, tak ještě... To jsme viděli teďka na legačce. No, to teda. Co se stane, když letko je nadizajnovaný tak, aby ti zahodilo ruku, aby jsi vlastně nemohl použít ty many z toho letka na to, co máš v té ruce. Co se stane, když najednou můžeš hrát karty mimo ruku? Tak najednou je to Black Lotus. Najednou je to takový zajímavý Black Lotus. No, tak teď už by ale mělo jít dojít k rozhodnutí pomalu. To už je nastoupili, ne? Jako je, ano. Jo. Ano. Ve chvíli jako není to nic vážného, protože do téhle doby hráli rychle a předpokládám, že bounce. Dobře, řekl bych, že času mají dost, ale vzhledem k tomu, že je to topka, tak tam se na čas nehraje. A Daisa. Vrátí si. Jasně. Ale to
Jasně, opravdu. Ale ten bounce nebyl Cyclonic Rift, co pak to je? To je Boomerang, ne? Boomerang? To je podle mě Boomerang a... Jo, jo, Boomerang to je. Nějaký jiný art, podle mě. To je nějaký promo možná? Je to možný. Budu si počkal... Ztratil hodně man tím, že se nemohl otapnout přes ten interlop. Zdá se, že nepoužil mejzu? Alespoň podle komentáře tady. Jo. Je pravda, že to asi mohl. Nejspíš zapomněl. To je taková tak, vypjatá situace. Vypjatá situace, přemýšlíš nad těma playma tak dlouho, až přesně tak. Zapomeneš ten nejvíc obvious. A najednou je Ura Exalmul část hrobu, takže Tarmogoyf je teď zase jenom 3-4. Což možná byly předtím. Teď si nejsem jistý. Ne. Instant tam byl instant ještě. Dostal 4-5, ale ten... Stejně myslím jako 4-5 ne... Jo, Utočil jako 4-5, jo. Teďka by mohl přijít tvoje oblíbená Kaya's Guile. Ne, to není moje oblíbená, ani náhodou. Ani nápad. Opět to je tak všestranná karta, že ji nemám rád. Všestranná karta? Přesně tak. A Kaya's Guile. Tak obětovat potvoru a udělat si jedna jedničku? Hm? Nebo exalnout hrob, obětovat potvoru exalnout hrob, takže u hrobu budeme muset do commander zóny. Je vlastně pravda, že já třeba v Yagmothovi hraju Butcher of Malakir, což je přes 3 černý, 2/2, která soupeře nechá obětovat bytost. Tohle není teda 2/2, je to jenom 1/1 spirit, ale má flying a je to instant. A ještě může exalovat hrob. A já hraju Butcher of Malakir, který je vlastně skoro i horší než tohle. To rozhodně. Protože u Butcher of Malakir nemůžeš doplatit další 3 many, aby si exilnul hrob, udělal si 1/1, přidal si 4 životy a ještě nechal obětovat potvoru. Jako, myslím si, že kdyby Yagmoth měl ty svůj monoblack barvě, ještě jakoukoliv jinou, nebo vlastně jakoukoliv jinou, after all. Ano, to stejně jako Grenzo, kdyby měl Grenzo ke svým dvou barvě. Jako bys chtěl nejvíc? Asi zelenou. Kvůli Aluren? Kvůli Collected Company, Aluren, Birthing Pod, Fitko, Birthing Pod, všechny ty prostě ty nejvíc budou ten zelený karty, který kdy vyšly. Přesně tak. Plus spousta goblinů je zelených, takže. Já bych teda ale vůbec nevěděl, co vyvíjí z toho balíku. Jenom pro ty, co poslouchají, tak já jsem velice zapálený goblinní hráč. Ne doslova, jenom mě goblini hodně bavěj, takže... Neznám nikoho, snad jako jsem neviděl žádného goblinního hráče, který by hrál Grenza tak precizně, jako tady Vojta. Děkuju, dobře. A to myslím smrtelně vážně. No, počkej, kolik jsi viděl goblinních hráčů, co hrajou Grenza? Už vím, kde je zakopaný pes. Kde je zakopaný pes, přesně. A já si tady myslel, jak mě chválí, no tak. Tak nic. No. Ne, ale pokud někdo máte rád gobliny, určitě kontaktujte Vojtu s jakýmkoliv goblin related tématem a máte zábavu postaranou na několik hodin, sadím se. Proto si mě ještě nekontaktoval s goblinním tématem. Dobře. Jo, určitě mě můžete kontaktovat a pokud nevíte jak, tak se stačí zeptat buď to organizátorů, nebo napište do komentáře, přesně. A určitě se s váma nějak spojím. Silent Scrying. Pro co? Protože nevidím tady, že by hrál... Blast Zone možná? Blast Zone už tam má. Blast Zone, jo, má. Temple, nevidím, že by hrál... Temple of Doom. Zahraje Temple, aby se mohl dát na Blast Zone druhý counter, aby mohl zničit jak Goyfa. No to potřebuješ tapnout, tento Blast Zone.
a zároveň tamhle je Winterorb. To by trvalo moc dlouho všechno. Ne ve chvíli, kdy je na 10 životech a je tam 4-5 Tarmogoyf. A jedna jednička, takže dvě kola má v podstatě. Jak se jmenuje tenhle s tím cumulative upkeepem zaplať dva životy, co preventuje všechny damage? Glacial chasm. Jo. Tak to Uro nemá tady. Nevidím v decklistu. Aby teďko nejspíš pomohlo. A to je s Urem docela dobrý, protože Uro ti přidává furt životy. Nepřidává, protože nemůžeš útočit přes Glacial chasm. A zakazuje útoky. Jasně. A bude to tempo? Bude to tempo. Mohl by to být Feel of the Dead. Ten je hnedka pod tím, myslím si, že ho... Raz, dva, Kuba tři, čtyři, pět, šest, sedm, jo? Možná bude Field. Field dává smysl. Ale není. Field by udělal 2-2. Je fakt, že ta by mohla buď to jenom čampovat Tarmogoyfa, ale... Musel by položit ještě další dvě země, aby mohl se s tím Tarmogoyfem vyměnit. Protože Tarmogoyf je 4-5, na to by potřeboval ještě další dva zombíky. Kromě toho, který by si položil. Tak, vidíme, že má Stifle. Nebo Stifle. Stifle je taky taková dost kontroverzní karta. Jsou lidi, kteří ji milují, a pak jsou lidi, kteří ji nesnášejí. Je naprosto skvělá. Neznám moc lidi, kteří by na ní neměl vyhraněný názor. No, co si o ní myslíš ty? Já si myslím, že je skvělá, protože je tolik jako permanentů, který mají aktivační ability nebo triggerovaný ability, typu zahraju Ugina, dám mu --4, abych všechno exalnul Stifo. A je na 3. A je na 3 najednou, takže ten útok, ty potvory, které by měly být exalí, tak ho zabíjí. Super, 8 mám ty jednu. Přesně tak. Relic of Progenitus, vystifluješ jeho exilnu všechny hroby a taky dobrý. To je sice pravda na spíš na multiplayer, ale... Přece jenom. Je to takový jako triček, který jako, se hodí. Pokud máš jeden volný slot, což nemyslím, že někdo na druhou komandru má volný slot v balíku. Protože přece jenom ten balík má jenom 100 karet. Přesně tak. A oni tisknou furt další. Chápeš? Přesně, to je blázni, to je šílený. A když máš volný slot, tak si myslím, že se to vejde. Je to super proti multicolor deckům, kvůli fečkám, protože najednou máš o 10 cílů navíc. To teda. Samozřejmě je to lepší, když seš na play. Když seš na draw, tak dát stifl na fečku už není takový oheň. No a vzhledem k tomu, že se teď vlastně hraje... Ne 10 feček. No, 10 feček vlastně. Ještě Prismatic Vista. Prismatic Vista a ta nová z Eldrainu. Přesně. Ta se hraje. Ta se nehraje? Jako některé decky asi hrajou, no. Lens decky teda spíš Citadina ji asi bude hrát, protože ta hraje i Evolving Wilds. Mm-hmm. Ale ona přijde otaplá, když má 4 země, takže do nějakého lens decku asi bych jí dal. Ale v podstatě, co by tady teoreticky mohla Stifla zkazit, je když se dívám jenom na decklist a na Fenzy, tak je to Witnesska, máme tu Kaizel Freebootera, Knight of the Reliquary, Gilded Drake, jasně, Palace Jailer. Vlastně skoro všechny bytosti, ne? Reclamation Sage. Oza, teoreticky. Tam je to o opakování Stoneforge Mystic. Tran. Tran the Last Tran. Voice of Resurgence. Ale jako v tom úrovni to dává smysl, protože je to sice reaktivní karta, ale vlastně můžeš ji hrát v tom decku i proaktivně. Vlastně hraješ ji primárně kvůli sobě a ta modalita spočívá v tom, že můžeš vlastně zrušit i něco soupeři. Na stole 3-3 Treetop Village.
vypadá, že teďkon ožije. Ožije a bude útok. Ta tritopka asi možná nemusela být oživovaná, protože na jednom životě klidně mohl utočit samotný elf, ale... Asi this is it. I když na Kubově straně 5 otevřených man. 3, 4 útočníci. A to je konec. Je to konec. 2-1 pro Anafenzu. Mohlo tam být něco typu vrať všechny útočící? Ne. Ten cyklonik, no, tam mohl být. Ne, to je za... To je za 7 právě. Přemýšlím, jestli je něco, co říká jako vrať non-landový permanenty zpátky na ruku, ale nic, co by v tuhle chvíli. Ale na to nemá asi islandy. To, i kdyby měl ty islandy, tak to říká, myslím, potvory a ne permanenty. Jo, jasně, potřeboval ten Winterhold ještě řešit. OK. První hru máme za sebou. Tohle je, teďka hrajeme semifinále. Hraje David Dobiš za Anaxe proti Lukášu Blohonovi s Úrem. Lukáše Blohone všichni určitě znáte a doběhu určitě taky. No a Anax je zajímavý, protože má sílu podle Devotion červený, což uvidíme, jak vysoko to dokáže vystoupat. Oproti Karizev, tady tenhle ten balíček hraje víc bytostí právě kvůli Anaxově Devotion. Obecně asi víc permanentů. No. Obecně asi víc permanentů. Na druhou stranu si myslím, že to není vůbec od věci momentálně, protože Karizev, která hraje hodně blesků proti Urově life gainu, nejsou nic moc, zatímco ve chvíli, kdy Uro zahraje Ura, dá si 3 životy a Uro spadne do hrobu, tak vlastně nijak nevyřešil ten board, který si Anax buduje, takže si myslím, že Anax je v tomhle matchupu na tom líp než Karizev. Právě kvůli tomu, že vlastně má ten levný board, který Uro nemůže moc dobře řešit. A díky bohu za to, pro nás ostatní. Takže to bude určitě zajímavá podívaná. Přece jenom potvory se řešejí líp než blesk do hlavy, když nemáš jak si přidat životy moc. Což znamená, nehraješ Ura. Nebo Karlova. Mně se Anax obecně docela líbil, když jsem ho viděl, protože já jsem velký fanda Aristokrat decků. Aristokrat decky jsou creature swarm decky, které jdou do šířky a obětovávají vlastní bytosti za nějaký dodatečný efekt. Typicky Plot Artist, Zvlapon Cutthroat, to jsou taky dvě ikonické karty v Aristokrat, který vysávají život po každý, když umře bytost. A Anax přesně do tohle z toho archetypu krásně sedí, protože když ti umře bytost non-token, tak si uděláš 1/1. A pokud měla sílu větší než, nebo 4 a víc, tak uděláš 2. Ty 1/1 nemůžou blokovat. Ale to většinou nevadí. Přesně tak. Zvlášť když znova chceš obětovat do nějakého dalšího efektu. A myslím si, že mají haste? Myslím, že ne. Ne, nevají, nevají. Ta abilita na Anaxe je fakt pěkná, protože když Anax umře, tak velmi snadno se dostane na power 4, tak může udělat rovnou 2/1. Na druhou stranu, pokud je to commander, tak ho nebudeš chtít zas tak často nechávat umírat, protože by musel odejít z hrobu a pak už ho nemůžeš znova hrát. Tak zase u monoredu je to, řekněme, takový, že ve chvíli, kdy musíš hrát komandra po třetí, tak už je to jedno a nejspíš stejně prohráváš. A jsou takové situace, kdy máš třeba Goblin Bombardment na stole, tak to jsou taky ty extra 2 damage, přesně který tak tam můžeš někde vyškrabnout. Který zrovna když přichází o Goblin Bombardment. A tady se mi líbí hrozně kombo Karizev a Goblin Bombardment, kde ještě po kombatu vlastně, nebo na konci kombatu, po damagech,
může obětovat opici, aby dala ještě jeden extra damage. Opice se skočí z ramene a pak se dá do praku goblinního a vystřelí Úrovi do hlavy. Přesně. Úro přichází na stůl ve čtvrtém kole, myslím, ve třetím. A... Měli jsme víc sledovat tu hru. Je to tak. Přidává další životy. Na ruce samý landy a potom counterspell má Uro. Pact of Negate. Tak a pokud se nemýlím, tak tady ten Uro je trošku jiný. Je víc zaměřený na ty landy. Hraje 46 zemí a... Má třeba například ten Glacial Chasm. Má, což... Nebo Chasm. Jo, jo. Chasm. Chasm. Má víc potvor. Takže teoreticky se dokáže lépe blokovat a líp řešit board. A hraje například Azusu, nebo Curse of Crucifix. Satyra Wayfindera. Lotus Cobru. Tireless Trackera. Takže myslím si, že tady tenhle ten Uro bude vyhrávat hlavně přes Field of the Dead. Vypadá to tak. Na ruce má i Crucible of Worlds. A hraje Lightning Greaves, to je zajímavý. Ve druhém kole Lightning Greaves, ve třetím Uro, ve čtvrtém Uro. No, to bys musel nějak jako ještě nasypat karty do hrobu, přesně tak. Uro je na tom teďka docela dobře, protože stabilizoval situaci jasně, ale zároveň tady umírá. Na 17 životech. Umírá na opici a blok. A neumírá, protože... Velmi dobrý Pact of Negation. Pact of Negation. Protože... Doby měl v plánu obětovat upíra a vyměnit ho... Spolu s bleskem za Ura. A teďka zahodil dvě karty kvůli jednomu paktu. Kdyby to nezahrál, řekněme zrychleně, tak si mohl opici nechat a obětovat ji jako poslední. Tudíž, že by nejdřív zahrál blesk, jo. Potom teprve by obětovával opici. Jakože to je víc jistý. Jako je to víc jistý, no, přesně. Takže takhle sice ztratil jeden damage, jo. Ale... Upřímně, já nejsem moc fanda free spellů. Ve chvíli, kdy hraješ proti modrýmu balíku, tak jediná tvoje jako jistota je v tom, když se ten modrý balík zatapuje, když, že už ho konečně donutíš se zatapovat. A stejně, teda jako ve chvíli, kdy už chceš jako něco vymyslet, tak stejně se ti to nepovede, protože tam přijde nějaká forsage, nebo force of negation, nebo přesně tak. Pact. A teďka nově ještě Fierce Guardianship, další free counterspell, nebo Dejza. To už vypadá hodně blbě pro Dobyho. Field of the Dead a jde se na druhou hru. Doby vyhodnotil situaci úplně stejně. Karizev vyměnila... No, Arax se vyměnil za Karizev. Což asi dává smysl. Zajímavý. Jo, asi proč ne. Mulligan. Vyměnil bys taky Karizev? Kvůli Menis? Líbí se ti Menis? Menis mi nepřijde špatný. Asi jo, asi to bude možná i rychlejší o něco. Hmm. Sice tam už nejsou přes Goblin Bombardment tríčky a tak podobně, ale otázka je, jestli je to potřeba. No. Jako minulou hru
Ura nedostal ani pod 10 životů, což je dost zásadní teda. Zdá se, že Uro je dokonce tak sebejistý, že začíná teďko na 14. Lukáš je teda velmi dobrý hráč, já jsem měl taky už čest s ním hrát. A když si když se ti podaří proti Lukášovi udělat jednu, dvě chyby, tak tě většinou neodpustí a stojí tě to hru. Nicméně v tomhle matchupu je Lukáš trošku ve výhodě, tak bych asi nechtěl sedět na Davidově straně. Trošku ve výhodě? Live game balíky jsou vždycky ve výhodě proti Monoredu. No, skoro vždycky. To jsem si třeba vždycky říkal, že Karlov proti Monoredu je jako špatný, protože to celý stojí na Karlovovi. A když Karlov dostane bleskem, kterých Monored hraje spousta, tak ten deck dohrál. No, tak zase Karlov může hrát kolem toho blesku, že? Můžeš mít setup ve chvíli, kdy... To je pravda, jako... můžeš zahrát třeba dvě princezny. No, přesně tak. A ve třetím kole až s protekcí. Ve třetím, ve čtvrtým, s protekcí nebo s dvěma. Jo. Zahraješ Karlova. Asi jo, asi jo. A zároveň víš, že to, že teďkon ztratíš pár životů, je jedno, protože máš tolik life gainu, že... Nasusáš zpátky. Že jako to kdykoliv nasusáš zpátky, přesně. Já třeba jsem velký fanda krče decku a už jsem dostal tolik blesků do svých elfů a venkondicí, že už nevěřím ničemu. Jakmile má něco dvojku dozadu, tak je to nehratelný. Nehratelný. Tak, co vidíme u Ura? Tady land. Explorace. V prvním kole není vůbec špatná, intuice v druhém kole... Co, najde si tři landy? Do toho misnutej one drop na doběho straně... Nevypadá to vůbec dobře teda. No jo, jeden land. To tak. Pak tam budou Loamy a Wasteland. A Wasteland ne, proti Monoredu ne. To je pravda, to je pravda, máš pravdu. Možná Glacial Chasm? Chasm? A nebo Dark Depth combo? Tři země? Jako asi... Určitě jde po zemích, to jo. Bych se pak divil, kdyby se nechtěl dostat k tomu titánovi zelenýmu, co má na ruce. Zároveň má... Jo, on ty Loamy má na ruce. No a má depty na ruce. Jasně. Má depty a Loamy na ruce. Má všechno. To je. Chce se mi vypračet. Teď už to jenom vymyslet, jak to za ty dvě kola poskládat. Oponent zahraje ve druhém kole 1-3. Menis first strike. Oh yes. Super, začínám. Mám dva landy a Karizev. OK, jsem na draw, ale už mám tři země i intuici. To je explorace hrozná kata. Mně nikdy nepřišla explorace v komunitě. Co bys mu dal do ruky? To mě fakt zajímá. Mm. Forest? Forest. Asi Forest, no. Co bys dal ty? To je spiánku? Ne, to je až moc podezřelý. To je moc podezřelý. Možná ten jako našel field si bych se mu dal do ruky. Dark Depty, tak... Možná bych mu dal field do ruky, protože... Našel si field, čo? Jo, myslím, že jo. No, tak ten přijde ta play. Ten jde ta play. A ještě jako... Přesně zahrál intuice a nenašel si Loamy, to znamená, že má Loamy. To je jako... Tutový. To je tutový, přesně. A... Dráty. Dráty to trošku zalokují, ale nevím jak moc, protože doby už je na tom relativně dobře, má spoustu landů, který může tapovat a další bude pokládat.
Otázka je, jestli ho to vůbec zpomalí natolik. Jestli to době ho nespomalí víc než Lukáše. Ashzelot? To funguje proti Ujovi, ne? To nějak dá za dva, když... Hraješ z hrobu. Jo, mělo by to tak být. To v životě jsem neviděl, když že by... Když kouzlo z hrobu, která za tři. Tak za tři dokonce. Takže to neguje vlastně Lifegame Vodvora. To je super. Až na to že jsem... když Uro útočí, tak to ne. To vykazí ty života. Tady tuhle tu abilitu jsem v životě neviděl, že by byla relevantní. Nicméně je to docela zajímavý. Za dvě many 2-2 First Strike Haste. Proti Breach Combu teďka. Myslíš? Myslím, dává to smysl. Jako, dává to, nemůžeš odstormit s Breachem. Takže tohle to říkáš, že mám hrát v Grand Zeli. Tak exhalování karet z knihovny taky funguje. To je pravda. Fuel to, že pokládá tokeny a doby už je na tom... To je špatný, no. Lukáš má sice 9 životů, ale situaci vypadá, že stabilizuje příští kolo. Ta fečka byl dobrý draw. Protože dala rovnou 2 zombíky a ne jenom jednoho. Tady teďka budou dobře blokovat. Teďka by si čampoval, nebo 4 země utaplí, máš 9 životů, když budeš double blokovat karizev, tak dostaneš 4 za 4, budeš na 5 a můžeš dostat nějakýma bleskama. No, já bych normálně podskočil, nebo čampoval opici, abys maximalizoval životy. Přesně tak. Protože vím, že mám, no jasně, přesně. Vím že mám jako riskovat, ura, nemusí přesně, riskovat. Tam není žádný risk. Že mám ura, po případě vím, že mám příští kolo 20-20 v tuhle tu chvíli. A další dva zombíky, takže to jsou 3 blokeři už. Takže stačí přežít vlastně 2 kola. Soulscar Mage. Ten by mohl být zajímavý, protože najednou 20-20 nemusí být 20-20. Když dostane bleskem a když nezabíjí na jeden útok. Jo. Tohle to byl přesně můj plán, když jsem hrál s Jagmotem proti Gitrogovi. Potřebuji dát Blood Artistu a seknout jednu bytost do Jagmota, aby ho měl na 2 útoky. To jako na legačce goblini. Hraju Slingang Commander, Slingang Lieutenanta. To je super, ne? Ten je neuvěřitelný naprosto. Obětuj goblina, střel za 1 do oponenta, přidej si 1 život. A najednou přesně. Marit Leitch nezabíjí na 1 útok, Burn je úplně o něco jednodušší, ne úplně, ale jo. Pořád o něco těžký matchup? Většinou, protože upaluje ty gobliny a tudíž člověk nemá úplně... Jako, zároveň tam nemá čas na to, aby se bránil ty Soulscar Mage a podobně. Jo. Protože nemá blokery. Jasně. A zároveň nic nezůstává ve hře. Pořád je jednodušší asi než reanimace, takže... Tak si mám proba. A ještě, že teda podskakoval, protože na ruce vidím 6 damage. Ne, dead and gone, pokud to jsou dead and gone, jo. Tak... To dává za 2? To dává za 2, ale jenom do potvory. Aha. A gone vrací potvoru. Jasně. Což je docela dobrý proti Marit Leitch, to... To je skvělý proti Marit Leitch. To si myslím, že... A to instant? Měl by to být. To znamená, že... Kdyby... Je to instant. Jo. Kdyby udělal Marit Leitch, tak ho instantně před blokem vrátí na ruku a už by to nemusel přežít. Tak i tak si nám proba byl docela dobrý top deck.
je fakt, že udělat si třeba přes fečky ještě víc. The Field of the Dead je nechutná. Je naprosto nechutná. A přitom, to je další kata, kterou když vyspoileroval, tak jsem si říkal, to je vlastně docela jako OK. Je to horší Valakut. Právě Valakut mi přišel lepší, když to vyspoileroval, tak jsem si říkal, Valakut je lepší, tohle je horší. A ve skutečnosti... Je to naopak nejspíš. Je to nejspíš naopak. Protože Valakut chce konkrétní typ toho landu, tudíž už to omezuje vlastně v tom, co můžeš hrát. Přesně, Valakut ti netriguje dvakrát za fečku, nemůžeš ho hrát v úrovi. Většinou ti netriguje dvakrát za fečku. Je. Ve chvíli, kdy hraješ ostatní karty, které tvým landům dávají všechny typy a tak dále, tak... Což si myslím, že si stejně nehrál. Ale jako prostě... Ten Field of Dead je hodně důležitá karta do landového card poolu. Simic Growth Chamber. Která vrátí land, který může být zase zahraný. Kdo? Kde? Vrátil Talaria West. Jo, vidím. Já jsem si myslel, že to je Breeding Pool. Ne. To vypadá to. To je ten double land. Jo, Karuze. A tady máme Civku, který si hraje na zombíka teďkon v tuhle chvíli. Šachový mistr. Přesně tak. Já na doběho místě, kdybych viděl, jak si tam množí ty tokeny, tak už bych byl teda dost nervózní. Tak teďkon správný top deck a oponent je mrtvej, ne? Jakože za 4 do hlavy stačí top decknout. Teoreticky za 2 do hlavy stačí top decknout, protože má správný land. Zlíže kartu a... Co pak to bylo? Asi land? To není. Byla to Mountina? Já tam viděl Mountinu. Není úplně dobrý. No jo. Pět blokerů na 4 útočníky a 1 menis, takže to akorát vychází. A ještě má... Teoreticky může tamhle oživit, ne. Dead and Gone. To není oživovací. Dead and Gone zabije jednoho... Za kolik je ten... Ta země, no? Za 4. To nevychází s tím Dead and Gone. Vychází. Dobře, položí ten land, co má na ruce. Jo, jasně, takže zabije zombíka, to má 4 blokery na 5 útočníků a poslední dostřelí Ramona Prince. To vychází? Ne, ale Ramona dá... Nechá projít Karizev, že jo? Nechá projít Karizev. No, jasně. Jo, takže... No. Co to bych možná i plbnul. To ano. To je asi jako a jediná šance. Já bych to asi plbnul. Co, vrátil bys Titána, nebo bys si zabil zombíka? No, to je dobrá otázka teda. Já bych asi nevrátil, já bych zabil zombíka za 2 a zastřelil za 2 do hlavy od těma ramena plujinama, zautočil všim. Zbyla by ti Karizev a Zílot asi. Nebo respektive... Tam je problém, že tam je Uro. Kdyby tam nebyl Uro, tak vlastně by teďkon... Skončí na jednom životě, když přijde Uro, tak je na 4 životech zpátky. Dobře, ještě tam má Castle, který může pumpnout Karize. Jo. To znamená, že pokud by to měl během... Jenže to už nebudeš mít zase na ty ruiny. No jasně, ale pokud teďkon by zautočil... Zabil by zombíka, Karizev projde, pumpne jí o 1. Tudíž oponent to má za 2, má 2 životy.
tak by potom už byl na těch ruinách na dostřel, ale v tu chvíli přichází Uro, přidává další 3 životy. Si přišel o kartu a zombíku je tam zase jak... Přesně tak, plus zpátky útočí Titán, který buchví, co najde, jestli Glacial Chasm nebo něco. No tak, to, něco. To už je hodně úplně. Chasm by asi klidně mohl najít. Bounce, Titán. Já, bounce. Prowess Trigger. To vyjde asi dost podobně, ne? Double block tam, jo? Jo, jasně. Aby ho zabil. Jo. Teď přijde ten Uro. To je... Dwarf. Jo. To je poprvé, co to vidím tady. Zahraný. To je cool. Jsi mi líbí. To dá. Kdybych nehrál tento pakt v Kronzovi, tak to tam mám hnedka. Nebo kdyby to dávalo Goblina. Tak to je... Přesně. To je hraješ Mono Red. Přesně tak. A oni vždycky udělají jako takovou bytost, která vypadá jako goblin. Má přesně, super ability. Přesně. A pak je to třeba devil. Nebo... Nebo no, třeba takovej dwarf, nebo... Marian Crusader, že jo. Tak to je přesně... přesně, to měl být goblin. Zatřímají 2-2 protekce, double strike. Double strike, přesně, to je jako... Vidíš goblina v tom brně, no, že? Rozhodně. To rozhodně. Brně se jasně skrývá goblin. Sundejte tu, tu helmu, já to chci vidět. Přesně. Přesně tak. Důkaz místo slibu. Tak, přesně, přišel Uro. Přišli zombíci. Na ruce Wastelanda, což je další land. Azusa. Azusa. Protože explorace je málo zemí. Přesně tak. Třeba poslední dobou přijde, jak třeba vytiskli Brazen Borrowera, Bonecrusher Gianta, Questing Beast, hodně v třeba v tom oko, v Eldraine, jaký good stuff bytosti, v Domidrange decku, že zapomínají na takový jako starý komba, jo, prostě jako, jak, že prostě dneska už by nevytiskli jak Mossfell, dneska už by nevytiskli ten Drills, takový jako karty, do, jako, který se hrály v těch starých kombech, nebo Squandered Resources, to už by dneska nevytiskli. A o jednu sedu později, co jsem na tohle z toho téma měl s někým diskuzi, vydali Underworld Bridge. No ano, ale... To k tomu nemám co dodat, úplně upřímně řečeno. Tak, tam to bylo dost drtivý vítězství Ura, když to bylo teda dost těsně. Byl jeden správný top deck. 2-0 pro Ura. Anax doby si odnáší cenu za 4. místo a v finále... Promiň. V finále tady vidíme Lukáše Blohone s Urem, který jsme viděli v minulý hře. Tady hraje landovou verzi proti návštěvě z Německa Martinu Gramacky, který hraje Timnu s Trasiosem, partnery s Aluren. Takže kombo, jako, si, jako hraješ ty? Myslím si, že je to dost podobný. A je to potom, co se zabanoval Tassa's Oracle, takže ten už by tam být neměl. Jo, nevidím na to. A asi tak na 3 karty stejný balík, který jsem hrával já. Balíček je moc zábavnej. Hodně silný tier 1 určitě. Tak ta karetní výhoda z Timny a Trasiose. A teď nemyslím to, že jsou jenom partneři, ale i vlastně to, co generují sami o sobě. Určitě to není zanedbatelný. Vlastně když člověk hraje kontrol proti tomuhle deku, obecně komba to mají proti kontrolům těžký, protože komba hrajou relativně slabý karty
ale když se dají dohromady, tak jsou extrémně silný. Jo? Jackie samotný je špatný, Restorak samotný je relativně špatný, ale když je dáš dohromady, tak to je prostě autovin. A tohle je jeden z těch deků, který hraje slabý bytosti kvůli Alurenu, takže se snadno zabijej. Takže ten balíček hodně snadno se rozsype proti nějaký interakci. Třeba když má super Goblin Bombardment nebo Jitu, tak je velmi těžký s tím balíčkem odkombit. Zas na druhou stranu... Proti counterspellům? Proti counterspellům je to taky těžký, ale zas na druhou stranu přesně to kompenzuje ta Thymna s Thrasiosem, kdy pokud soupeř se rozhodne, že bude hrát jedna za jedna, že vymění jednu tvoji kartu za jednu svoji, tak dřív nebo později karty dojdou díky dvěma partnerům a oba lížou karty, takže... To je zajímavé. Otázkou je, jestli Uro dokáže tuhle, řekněme, nevýhodu, nebo tuhle výhodu Thymny a Thrasiose, no, to lízání karet, dokáže dohnat. No. Že přece jenom ve chvíli, kdy tam přistane Uro a Thymna a Thrasiose ho nezbaví i hned, tak najednou musí podskakovat a, jo. A tak. Osobně si myslím, že v tomhle matchupu je na tom Thymna Thrasios trochu líp, protože jim ani upřímně nejde tolik o tu karetní výhodu. Počkej, vidím správně, že Martin si nechal one-lander s Vialou. Taky právě na to koukám tady. Na Vialu si dal druhý žeton, ale nepoložil ani druhou, ani třetí zemi. Třetí ještě ne, má tam exploraci. Bo ne exploraci, jo, ale má... Má dva žetony na TV, ale... To je pravda vlastně. Aha, takže ani druhou, ani třetí. Pravda, pravda. Takže upřímně jsem si myslel, že na tom Thymna Thrasios o něco líp. Protože je to vlastně kombodek, který trpí na zabíjení. Žita Bombardment je jako relativně slabý zabíjení, blesk. Takže slabší opakovaný zabíjení. I taky opakovaný, jasně. A to Uro nehraje, takže plán Martinův je poskládat kombo co nejdřív, obejít 2-3 counterspely a složit to. Tak tady můžeme možná vidět důvod, proč si nechává takovou ruku, protože jakýkoliv další let by znamenal Wall of Roots. V druhém kole. Nicméně je to určitě riskantní, protože kdyby Aether Vial byla bouncnutá zpátky na ruku, tak to je výrazný zdržení. Zvlášť když jako u Ura vidíme jak Force of Negation, tak Force of Will. Jace. Což kdyby se vsadím, že jedno z toho bylo na začátku, kdy jsem rozhodl to neforsnout tu Vialu. To myslím, že kdyby Lukáš věděl, co má Martin na ruce, tak by to určitě vyforsoval. To stopro. Nicméně... Martin dohání ztracený tempo, i když nevím, jestli tempo je to, co Martin momentálně potřebuje. Potřebuje kombo. Potřebuje složit kombo. To si myslím, že je jediná... cestička, jak ukrást tuhle hru z Lukášovýho dobře vyvinutýho boardu. Otázka je, jak dlouho může čampovat. Ura. Ještě nějakou rubu asi čampovat. Může ho nechat teď projít ještě, bych řekl. Jo. Jednou, dvakrát. Nicméně Uro nalíže náboje do forsáží. Aby se nemuseli zahodit navzájem. Aby se nemuseli. Přesně. Lukáš ví, že samý země, takže zatím žádný náboje nejsou. Tak upřímně řečeno, v tuhle chvíli je může prostě hardcastit. To je pravda. Myslím, že nemůže oboje, ale jako asi si klidně může dát hardcast forstář za pět. Na Martinovém místě bych asi se snažil opravdu odkombit co nejrychlejc. A bál bych se asi jenom counterspellu. Který teda
Paradoxně Lukáš moc nehraje, protože to má spíš na landy, ale paradoxně i přesto, že těch counterspellů hraje třeba méně, než hrál Kuba Sikora, tak má dvě forsáže na ruce. No, míň znamená 13. 13 counterspell, tak to je tak jeden až dva za, tak dva za hru. Nicméně counterspelly proti Manaskru jsou docela dobrý. Ugin? Jo. To vypadá na Ugina. Ugin neexiluje, stačí mu zastřelit Raliera. Vsadím se, že kdyby... To už vypadá hodně dobře pro Lukáše, nicméně tým na trasy si dost zrádný balík, protože... Tak pořád na ruce má tu Force of Will, takže... To jo, ale věci položený přes Vialu se nedá counterovat. Fanstepu si položí... Spellseekera pro... To je dobrý. Neoform, bych si tak typnul. Fuj. Velká napětí. Takže Mogli tutor. To asi dává smysl, no. Má volnou manu, tak vlastně proč ne? Může položit rektora a pokud má na ruce Diabolic Intent, tak si toho hraje rektora i sekne a nemůže to skontrovat soupeř. To ale neznamená, že má na ruce i kompo. To neznamená. Je fakt, že má nejspíš narvanou ruku ještě pořád. Z toho, že začínal s 6 kartama a jednou landou. A teďka se musí Lukáš rozhodnout, jestli skantruje tutor, taková základní poučka, ne skantruje tutor, ale to, co si vytutoří. Otázko, jestli můžeš skantrovat. Jenže teďka si neví, jestli se to může dovolit s tou Vialou na stole, protože už by to nemuselo jít skantrovat. Skantroval bys to? Asi jo, co? Ne? Jo, fakt nevím, jako mám na stole Ugina, Ura a myslím, že nemá ani náboje do forsáží, takže si musí vyplekat obě forsáže. Přesně. Obě forsáže za jeden Worldly Tutor, to mi nepřijde jako moc dobrý deal, ale asi v tuhle chvíli bych do toho možná i šel. Jako v tuhle chvíli, ve chvíli, kdy tady to skantruješ, tak Ugin může zabít blokera, Uro projede za 6. A v dalším kole to samý? Jo. No ne, vlastně je tam ještě zeď. Ale to pokud blokne, tak přijde o manu. Což zase není zase tak špatný deal. Tam je ještě ten Jace, který může vytáhnout Preordain. Pravda. Z hrobu. Taky otázka, jestli to bude relevantní, ale... Každopádně tohle je dost prekérní situace a asi bych se nechtěl a zvolil Forsage. Jo. Nebude riskovat Akademii rektora s Diabolic Intentem. Teď on vlastně by teoreticky mohla přijít temná. Jo, počkat, co tam má? Má tam letko. Kort, letko. Night of the Autumn. Jo, chci si koupit nějaký čas, tomu koupí jedno kolo, teoreticky. Court of Calling pro... Ne, tomu dalo manu na... Raz, dva, tři, ještě pět. Tomu dalo manu na... Jo, Infinite. Salvagery, no, a má letko. A ještě má i volnou manu na Dazu. Wow. Kýpnul si One Lander s
Vialou a uhrál to, neuvěřitelný. Tak Viala je hodně dobrá, že? To je jako... A to jsi věděl, co bylo na té druhé straně, že? No, jasně, no. A tohle je přesně ukaz toho, jak je ten tým na trasě strašně dobrý balík. Je narvaný tutorial, má... A to ještě přes dvě forsky, vlastně přes jednu forsku. Jo, bylo. Jo. I přes forsáž to tam dokázal protlačit. To je nechutný. A to je vidět, jak je ten balík strašně dobrý. Že ty vlastně celou hru nemáš nic a v náhodný moment toho soupeře zabiješ. A ten soupeř nikdy neví, kdy ten náhodný moment ten kill přijde. Přesně tak. A musí kolem toho furt hrát. Což ho stojí dost tempa. Přesně, to by si nezahrál potom toho Ugina. A nemusel by si nechat otevřenou manu na Forsku i na Force of Negation. A už by to prostě nemuselo stačit. A nejhorší na tom je, že když ty mě strasil sem, dáš dost času, tak mi to stojí po skláde. Mm-hmm. Prostě tam je Unearth, je tam Vetneska, jsou tam tým na strasil sem, který když ho hrozí moc karet. Mental Mystery je docela jaká kontroverzní karta, spousta lidí na ní nedá dopustit. A dávají úplně kamkoliv, kde, jako kam můžou. A pak jsou lidi, který naopak jí třeba nemají moc rádi, protože je hodně úzkoprofilová. Za celou hru ti třeba nemusí najít cíl. A ve většině případech skantruješ něco, co není tak jako impact, nemá takový dopad na hru, protože kolik one dropů je důležitý pro hru? Jako, možná nějaký swordy, jo, ale budeš hrát Goblin Lucky. Budeš kvůli jako takovýmhle jako random one dropům hrát Mental Misstep? Tak zrovna... Mně přijde, že Duel Commander je v určitých věcech podobný hodně legačce. Mm-hmm. Vzhledem k tomu, že tam jsou ty starý duály, jsou tam vlastně karty z celá plejáda karet vlastně z celé historie Magicu. A když se podíváš na to, že vlastně na legačce Mental Misstep je zabanovaný a vlastně když byl povolený, tak co to tam jako dělalo? Jo. Tak bych řekl, že dává smysl ho asi hrát. Nevím, jestli vždycky, ale minimálně jako hodně balící, co mají modrou. Mental Mystem na Legarce versus Mental Mystem na Duel Commanderu je relativně velký rozdíl, protože na té Legarce se hrál kvůli cizím Mental Mystepům. Že ty si dával Mental Mystep na cizí Mental Mystep. No jasně, ale ten cizí Mental Mystep musel cílovat tudíž něco důležitýho, co ty si hrál. No jasně, jo, to je. A musel to být natolik důležitý právě, protože ty formáty jsou, řekněme, s těma starýma kartama z celé historie Magicu, tudíž se snažíš hrát ty nejefektivnější a nejsilnější karty. A vlastně snažíš se, aby si využil tu manu co nejvíc. Jo. To znamená, že Fatal Push, Swordy a tak dále jsou vlastně prémiový removaly, jo, který když skantruješ vlastně za dva životy, což je tak tajně ještě zadavno, prémiovější ochrana. Tak je to ještě prémiovější ochrana, přesně tak. A tady se stala docela zajímavá věc. Azusa... Ramunap Excavator a Wasteland. To je daň za multicolor balíky. To se nedá nic dělat, když hrajete multicolor balík. Musíte počítat s tím, že Blood Moony a Wastelandy vás můžou občas podělat. Já jsem si zkoušel párkrát na počítači hrát vlastně čtyřbarevný balík. A vždycky tam, nebo více barevnej balík, a vždycky tam vidím tu Wastelandu a toho Ramunap Excavatora a říkám si, to by bylo tak super, kdyby mi to přišlo. A vždycky, když jsem to hrál, tak to nepřišlo. To je poprvé, co vidím, že by jako to bylo takhle hezky poskládaný. Jo. A je to on teda, musím přiznat, že on si to Lukáš vytutoval to toho no, Excavatora. Nicméně Lukášovi ruce, který si kýpuje, nejsou vůbec špatný. Přesně tak. A je vidět, že to bylo dostatečně dobrý, jo, ten tutor na to, aby to ukončilo hru. No. Jo.
A to je přesně jako velmi dobrá strategie proti, když hraješ za Ura proti těm Trasiosovi, že on tě časem z těch counterspellů vysosá. Takže jeden ze způsobů, jak ten balík porazit, je zničit mu všechny země, aby nemohl to kombo vyložit. Tak tentokrát tam úplně u Ura Wastelandu nevidím. Vidím tam nějakou Forsage. A Drakea. Wordly Tutor. Jo. Takže Forsage s nábojem. Gilded Drake v tomhle matchupu není zase tak dobrý. Martin začíná s mana ptákem. Tady je ta Wastelanda. Takže Wordly Tutor už možná ví, co najde. Otázka je, jestli mezi tím Tymna nenalíže dostatek karet na to, aby překazila. Myslím si, že Uro je dost zpomalený na to, aby si to nemohl dovolit. Otázka je, jestli třeba neměl použít tu forsku na tu Tymnu. Protože dává takovou value, zvlášť ve chvíli, kdy víš, že prostě oponent má. To je vždycky problematický, protože vlastně ta Tymna ti jakoby na jednu stranu nevadí, protože vlastně není to kombo, není to win-con. Tu Forsage by si chtěl nechat prostě něco drahého, co tu hru vyhraje. Na druhou stranu ta Tymna nalíže jakoby tolik těch combo pieceů, že ty je pak nemůžeš všechny skantrovat. Tak má ještě možnost zahrát toho Drakea, čímž ale se zbaví vlastně jedinýho náboje do forsky. Hmm. Sice se bere Tymnu, dává oponentovi 3-3, která mu vlastně teoreticky nevadí. A přesně což i udělá. Jo. Dobrý tip. Protože 3 životy to si přidá přes Ura zpátky každý kolo. A když budu útočit s Geledrickem, tak prosvědčí zpátky Tymnu. Přesně. A najednou na komandéry je to vyrovnaný. Na druhou stranu má zase teďkon jako štíty dole. Žádná forska, nic takovýho. Jo. Takže když by se teďkon... To teda Martin stejně nemohl vědět, ale odkryl se, to je pravda. Wasteland. Teferi. To bude hodně nepříjemný. Auč. To bude hodně nepříjemný, protože... Najednou forská pravda stejně nic nedělá. Teďka forsáž na toho Teferiho by byl docela dobrý. Mother of Runes. Docela dobrý přídavek z Modern Masters. Ne, Ethan? Ne. Iconic Masters. Iconic Masters? Ne, Canopy. Horizon Masters. Horizon. Modern Horizon. Jo, přesně, myslím si, že jo. Modern Horizon. Jo. Jo, tam bylo spoustu krat. Třeba ten Slingek. Jo. Myslím, tam byl. To byla dálice. Škoda teda Urzy, ten... To je docela zrovna pěkná karta, jenom prostě byla moc silná. Přesně tak. A to si třeba myslím, že je další důvod, že kdyby třeba nebyly karty jako Winter Orb, tak ten Urza byl silný, ale už nebyl tak moc silný, protože ten Urza byl šílený s tou Winter Orbou a Paradox Enginem. To byly dvě klíčové karty v tom balíku a kdyby tam nebyly, tak hraješ Mono Blue artefakty a to už se i celkem dá. Samozřejmě je to silný, protože tam máš pořád ty artefaktový super komba a counterspelly a vlastně všechno, co potřebuješ, ale... A už to není zas tak silný. Už by to podle mě se to dalo i uhrát. Protože všechny, pokud jsi hrál Urzu, tak vždycky to byl tutor pro Winter Orbu. Jo. Nechtěl bych teďka být na Lukášovém místě, protože... Nemám nic na stole a soupeř má 2 ochrany na svoje kombo.
A Wastelanda je jeden ze způsobů, jak proti tomu balíku bojovat. Otázku je, jestli nepřišla už trošku moc pozdě. To... Zvlášť, když už tam jsou Birds of Paradise. Mana pták to vylepšuje. A tady zdá se přichází další land. No jo. Chybí černý zdroj na Demonic Tutor potenciální. Po případě na Tymnu. Po případě na Tymnu. Vidíme tam Witnessku, že má na ruce. Takže teoreticky vrátit Command Tower po případě fečku, aby se našel ten černý zdroj. Jo. Nebo Wasteland Node a vrátit, ne, no. Nechá si otevřenou Wastelandu. Asi... Jo, má to Command Tower. Samozřejmě, že jo. Gilded mi taky nepřijde už úplně moc dobrá karta poslední dobou. Nebo vlastně poslední dobou zase asi možná je lepší, protože... Vyměnit za Ura. Uro, Zvůr, Hogák. Vyměnit za Ura nezní vůbec špatně teda. Vlastně teďka těch komandrů, který jsou jako hodně soustředí... Jo, vlastně v době partnerů to nebylo zase tak dobrý, ale teďka v době... Třeba Riel, nový komandr, úplně super. Jo. Jako když ukradneš Riel, tak tím soupeři sebereš prostě vítr spolu. Engine, no jasně. Sebereš Gitroga, Hogáka. Tak teď u Ura vidíme Frosku, Treachery, Tutor, Life from the Loam a teď konce Sutter Wayfinder a jeden land to byl teda ještě. Vlastně, takže Uro má dostatek nábojů, aby se mohl vrátit. Otázkou je... A vypadá to, že Urův plán... bude rozbít soupeři všechny země, aby nemohl položit kombo, ale stejně už to vypadá, že je pozdě, protože Teferi na stole no form přichází, bude hledat Salvagery třeba, nevím co má na ruce, pravděpodobně s Avrok Salvagers, protože obětoval Tymnu. No jasně. A Letko má na ruce a je to vyřešený. Vyhrává to Martin 2-1 proti Urovi na 16-18 životech. A this is it? Jasný. Co si myslíš teda o jednotlivých balících? Tak tvůj názor na Tymnu a Thrasios je jasný. To už jsem několikrát řekl a myslím si, že to top tier deck, který musel být i párkrát ořezaný, třeba poslední Bantasa s Oracle byl pro ten deck hodně důležitý. Jo. Asi za nás všechno. Můžete se těšit na příští turnaj, který bude možná 27.6. Možná ne, záleží na tom, jak se vyvine koronakrize. A to je za nás všechno. No ještě ten Urovi, ten názor. Jo. já si myslím, že Uro teďka je silný balík, určitě. Rozhodně, jinak by se ho 9 lidí nevzalo na turnaj. To je jedna věc. A druhá věc je, že Wizardi se úplně pomátli s tím, kolik tisknou silných karet v úvozovkách. Tak oni říkali, pomátli, že chtějí, aby standard byl jako silnější o něco. Jo. Ale dost to, řekl bych, má dopad i na ostatní formáty, kde je to masakr. Zvlášť třeba teď s Companionem. Ostatní formáty si myslím, že se budou muset asi přizpůsobit. Já chápu, že jsou lidi, co třeba hraju mnohem radši Modern, nebo Legačku, nebo Duel Commander. Ale bohužel náš úděl není... My nejsme cílová skupina, pro který se ty karty designujou, takže náš nástroj pro balancování toho formátu je banlist a s tím si budeme muset poradit. Myslím si, že Uro do té mety hezky zapadá, jako jeden z velmi silných balíků. Samozřejmě některé balíky to oslabuje, ale když to porovnáš s Kenrit kombem nebo Tymnal Trasio s Ludvíkem, to jsou velmi silný deky, kterým to je schopný konkurovat. Jo, to rozhodně. Trošku se bojím, aby to nevytlačilo, řekněme, ty víc okrajovější balíky, které jsou obecně slabší nebo tak. Ale zase asi to je úděl těch rogue decků, přesně tak.
Měli by přijít další Modern Horizons a vytisknout další dobrý gobliny jako pašalík. Asi. Přesně, přesně tak, přesně tak. To tvoje slova, ne má. Tak jo, tak snad se uvidíme na příštím turnaji, který teda bude ještě jednou... 27.6. možná, podle toho, jak budeme muset nosit roušky a kolik bude maximálně lidí povolených na jedné akci. A snad se na to líbilo a díky. Díky moc.